Hola, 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 hola lidičky, jak si tady vlevo můžete všimnout, byl oznámen víkend zdarma, který bude. Předpokládám, že tohle mě asi hodí. Jo, to mě asi otevře prohlížeč. Což znamená, že od 20. do 24. května bude Beyond the Wire na Steamu zdarma pro všechny na tu určitou dobu. To znamená, moje otázka je naprosto jednoduchá. Chcete si se mnou zahrát? Pokud ano, domluvil bych to rád na pátek a v sobotu od třeba takových, já nevím, 6 hodin do 9 večer, oba dva dny, to znamená v pátek 21. a v sobotu 22. května od 18 hodin, od 6 večer, to znamená od 18 do 21 hodin. Mějte se krásně, sejdeme se asi na Discordu, předpokládám, budeme hrát první světovou válku a to je asi tak všechno, co vám v tuto chvíli řeknu, protože Pepíčku máš, co bys dodal? Nemáš. Nebo snad ano? Ne. Takže se mějte krásně. Připroč to ještě jedno zopakuji, že od 20. do 24. bude tahle hra na Steamu zdarma pro všechny. Pak už samozřejmě zase jenom pro ty, co ji mají koupenou. Mějte se a tradá.